Dobrý den, milí diváci. Vítám vás u Okřížského magazínu, kde vám představíme vše nové a zajímavé z města Okřížky. Sledujete nás pravidelně na kanále iVysočina.cz, jediné televizi s pokrytím celé Vysočiny v pozemním terestrickém vysílání. A nyní se ponořte už do první reportáže dnešního vydání. Okřížky jsou skvělým příkladem úspěšného odpadového hospodářství, což potvrzuje jejich nedávné vítězství v soutěži Odpadový Oscar. Toto ocenění potrhuje význam snižování produkce směsných odpadů a podporuje obce k efektivnějšímu třídění. Je to ocenění, které jsme získali už druhý rok po sobě, a je to vlastně to, že produkujeme nejmenší množství směsného komunálního odpadu v rámci kategorie 1000 až 5000 obyvatel na Vysočině. Takže vlastně z toho plyne, že naši občané dobře třídí, protože to, co dáváme na skládku, tak je opravdu málo. Úspěch v soutěži mohou jen obce, které produkují méně než 150 kg směsných komunálních odpadů na jednoho obyvatele a rok. Bohužel i přes vzorné třídění náklady na likvidaci odpadu od nového roku mírně podraží. My každý rok samozřejmě si zpracujeme výsledky toho hospodaření v tom odpadovém hospodářství ekonomické a máme kalkulaci na příští rok. A na ten příští rok nám vychází, protože samozřejmě zdražují se energie, zdražují se pohonné hmoty, platy těch zaměstnanců, kteří sváží odpad a tak dál. Takže nám vychází, na příští rok by zhruba bylo, ten poplatek měl být ve výši 965 korun zhruba na občana, aby pokrýval celé náklady. Protože my dlouhodobě se snažíme samozřejmě těm občanům trochu pomáhat, takže to dotujeme asi 15%, takže jsme zůstali u toho nadále. A tím pádem jsme se rozhodli, že to zvedneme 80 korun na 880, což furt zůstává těch 15% dotace obce. A ten důvod je, si myslíme, takovej, že je potřeba, aby si ti lidé uvědomovali, že prostě ty odpady taky něco stojí, a i když teda samozřejmě třídí a za to je chválíme, je to dobře, takže aby prostě v tom ještě pokračovali víc, protože ve chvíli, kdy je něco zadarmo nebo hodně zalevno, tak samozřejmě pak tomu lidi nemají žádný vztah a jim to úplně jedno. Problémem, kterým se obce a města zabývají již nyní, je konec skládkování odpadu od roku 2030. A do budoucna ještě možná jeden problém, který vidíme, a to je to, že celý odpadový hospodářství v kraji Vysočina spočítalo s tím, že od roku 2030, až se bude muset přestat skládkovat, tak se bude spalovat v Brně v Saku ve třetím kotli, který se měl stavět a který teď magistra nebo zastupitelstvo města Brna vlastně ten projekt zastavilo. A my najednou máme problém, řekl bych, že to budu parafrázovat, z Apollo 13, Houston, máme problém, co s tím odpadem, protože na skládku se nebude moc dávat a spalovna v Brně nebude a nějaká další postavit za 6 let v podstatě nereálný. Takže tím spíš budeme muset co nejvíc třídit, aby jsme potom nemuseli platit třeba násobně víc, když najednou se to bude muset vozit třeba do Mělníka, do Opatovic nebo tak, když se samozřejmě náklady zvednou. Takže aby ti lidé vlastně lepší je každý rok zvednout o něco, než potom najednou jednorázově třeba na dvojnásobek. Takže v podstatě tak nějak se připravujeme na tohleto riziko, který tady v tom roce 2030 je. Během adventu se v Okřížkách konají různé kulturní akce, včetně koncertů a výstav. Tyto akce často zahrnují místní umělce a hudebníky a jsou přístupné pro všechny věkové skupiny. Když jsme tady před kulturním domem, tak tady příští neděli 26. listopadu budeme mít předadventní jarmark. Osvědčilo se nám to, že jsme ho přesunuli z nádvoří, kde jsme ho dřív dělali, dovnitř do kulturního domu, protože to prostředí je tam příjemnější jak pro prodejce, tak pro ty návštěvníky. Tady to bude první akce. Potom další máme za týden, kde bude nejdřív na zámku tradiční peklo s Mikulášem a s andělama. Je to taková akce hlavně pro děti samozřejmě, ale můžou přijít i dospělí. Každého zvážíme, zvláště dámy, některé nám strhnou váhu víc než Dorota Máchalová, takže doufám, že i letos zase uspějeme. No a druhý den budeme mít slavnosti dosvěcení vánočního osvětlení, který máme teda tady v centru městy, se v podstatě na těch stromech. Používáme stromy, které nám tady rostou, nekácíme kvůli tomu speciálně nějaký v lese, takže nazdobíme takovou tu alej kolem hlavního chodníku a ty vysoké stromy, a to máme vlastně vánoční osvětlení. Potom za týden budeme mít akci zase naopak pro seniory, kdy je zveme tradičně tady opět do kulturního domu, kde je takové posezení pro všechny nad 65 let. A ještě jsem zapomněl, den předtím v pátek bude ve škole adventní jarmark. To je akce, kdy děti vyrábí různé výrobky, od těch prvňáčků až po deváťáky. Lidé si můžou koupit a vlastně tak trochu přispějou na SRPŠ. Tak. Další akci potom v tom následujícím týdnu, tam ještě nemáme přesně datum, bude záležet na počasí, tak mateřská školka vždycky chodí děti po Okřížkách a zpívají třeba u jednotlivých obchodů nebo prostě na zámku, na DPSC a tak dál. Takže to bude zpívání v mateřské škole.
A potom v čtvrtek 14. prosince bude zpívání koled základní školy. To budeme mít živý betlém před zdravotním střediskem a tam vlastně děti mají asi jak půlhodinové pásmo koled. No a už se blížíme pomalu k těm Vánocům, takže takovou novinkou pro letošní rok 17. prosince chceme udělat adventní koncert se skupinou Katy. Je to taková folkroková formace, v podstatě regionální, a myslíme si, že to jejich skladby můžou pomoct v té atmosféře takové pohodové, uklidňující. Takže to bude taková akce už těsně před svátky. Potom po štědrém dnu tradiční štěpánská zábava v Sokolovně, což pořádají Sokolové s skupinou Novou kůží. Závěrem celého adventního období je novoroční výšlap na Sedlačku, odkud jsou vidět celé okříšky. V 17 hodin pak pod vánočním stromem bude připraven novoroční přípitek s velkým ohňostrojem a tím okříšky vstoupí do nového roku. Pokračujeme v okřížském magazínu, vašem průvodci po všem zajímavém, co se děje v okřížkách. Nezapomeňte, že naše reportáže najdete také v pravidelných zpravodajských relacích naší regionální televize, vysílaných každou celou hodinu. No a připomínám, že nás můžete sledovat i na sociálních sítích, jako je Facebook a Instagram, pro další novinky. Před námi je další reportáž. V okříškách se rozvíjí nové bytové projekty. Městy se neomezuje jen na tradiční rodinné domy, ale zahrnuje i rekonstrukce. Bývalou halu ve staré osadě by rádi přestavili na bytový dům. Na rozdíl od těch developerů, který chcou stavit, tak se říká víceméně na zelené louce, tak my spíš chceme jít tou cestou rekonstrukce některých objektů, případně na staveb. Takže tady máme dva vlastně projekty. Jeden se týká právě tady tohoto domu, který už je možná 20 let neobydlený. Tady vedle je stará garáž nebo dílna, kterou používá naše technické služby, ale protože dneska máme nový zázemí, tak v podstatě není využitá. Takže bychom vlastně chtěli tu garáž zbourat, přistavět k tomu ještě v podstatě další dva moduly, jako je ten rodinný dům, a udělat z toho 3 bytové jednotky. No a předpokládáme, že by to mohly být takové startovací byty pro mladé rodiny. Poměrně vlastně jsou tam 2 patra, čili poměrně velká metráž, někde kolem 70-80 metrů každá ta jednotka, takže slušný bydlení pro rodinu. A další projekt, který jsem ukazoval, tak máme na nástavbu nad zdravotním střediskem, kde bychom chtěli udělat 2 až 3 byty s tím, že ty by mohly sloužit třeba jako určité lákadlo pro lékaře, až bychom do budoucna potřebovali nějaké nové obvodňáky nebo zubaře nebo tak, aby jsme jim mohli nabídnout třeba bydlení. Připravují se i nové obytné zóny. Tady za mnou vlastně v tuto chvíli je pole a nicméně do budoucnosti by tady mělo vyrůst asi 16 rodinných domů. Toto je teda akce, kterou neřeší městy jako ve své režii, ale už se o to zajímá developer, který vlastně tady připravuje ten projekt. My jako městy se k tomu samozřejmě snažíme být nápomocní v přípravě infrastruktury, aby se sem dotáhla kanalizace a tak dál. A potom máme ještě další lokalitu v bývalé, nebo zatím ještě v současné, ale pomalu končící výrobním areálu firmy Métis, kde by vlastně na obou stranách té komunikace do Přibyslavic měly vzniknout nové rodinné domy a byty. Na spodní straně, tam už v podstatě to ve fázi přípravy projektové dokumentace, mělo vzniknout 14 rodinných a řadových domů. A v té horní části, kde teprve začínáme a kde na to máme vlastně zatím zpracovanou nějakou studii, se uvažuje o nějakých 20, možná až 30 rodinných domech, a vlastně z té bývalé haly nebo na místě té výrobní haly by mohl vzniknout bytový dům pro 30 až 40 možná bytů. Pro okříšky by všechny tyto stavby byly velkým přínosem z hlediska počtu obyvatel. Díky tomu, že přestavili školu a školku, jsou již na příliv nových obyvatel připraveni. Divoká slavnost a pekelníci, ze kterých jde strach. Srocení čertů, ďáblů a dalších pekelných bytostí se v okříškách pomalu stává tradicí. Průvod Krampusů, čertů, který pochází původně z Tyrolska, ale v našem případě jsou to většinou české skupiny, ale pravda, máme tady dneska jednu rakouskou, takže v podstatě Krampus Lauf Show okříšky po druhé. V loňském roce jsme napočítali nebo odhadli zhruba 4000 návštěvníků, tady to znamená, že se okříšky strojnásobily. Uvidíme, jak to bude letos, protože ohlasy jako zatím byly docela velké, tak jsme se na to trochu jist připravili, jak z hlediska parkování, tak z hlediska občerstvení. Píchou každého pekelníka jsou ručně zhotovené masky, často s mohutnými rohy, vyrobené ze dřeva, laminátu, kůže nebo kožešin. Každá maska je originál. Musí mít dřevěnou masku, první rohy, a pak vlastně už se řadí vlastně jako do těch krampusů. A nemá ocas. Maska je umělecké dílo. Dokonalými maskami a kostýmy budili čerti respekt nejen u dětí, ale i dospělých.
Čeští čerti jsou proti rakouským krampusům učinění andělci a kliďasové. My ještě potom děláme pro děti takovýto klasický český peklíčko na zámku, který bude vlastně na Mikuláše, a tam si ty čerty děláme sami, je to takový trochu míň děsivý, míň profesionální a zase takový milý lidský, a na konci všichni dostanou Mikuláše balíček, takže to bude taková druhá čertovská akce u nás. Letošní Krampuslauf v Okříškách byl opět velkým úspěchem. Organizace akce byla vynikající, návštěvnost veliká a zážitky tak trochu děsivé. No a tímto se loučíme z dnešního vydání Okříského magazínu. Děkujeme, že jste byli s námi, a nezapomeňte, že další díl vysíláme v pravidelném čase. Pro všechny naše reportáže a minulé epizody můžete navštívit také YouTube kanál a odebírat nás, abyste byli vždy v obraze. Mějte se hezky a na viděnou.